autonomní oblasti Xizang z historii mnoho asi 1000 let. Píšťalka na konci šipky vydala po vysvětlení šipu pronikavý zvuk. Jeho těžníkovitý terč symbolizuje srdce tepla, jako Pauli cítí z tebe tradiční disciplíny a dostal, že nasazením srdce zapijeme tepla, což dodává sportu pozitivní význam. Tibeťané se rádi účastní soutěže Rudolf přebil ovládací šipu. Turistové chodí z síle jeden zbývající šip je za 1 yuan a pokud zasáhnou cíl, dostanou své peníze zpět. V šikonských tousticích jsou jezdci oblečení do červených a žlutých jezdeckých oděvů a buď soutěží v závodech na druhé vzdálenosti nebo střelí na terče běžícího koně. Vedoucí komunistické strany řídícího výboru města Lunan pan Gao Zhang vysvětlil foto Tibeťanů ke koni. Koně představují pro tibetský lid připravený pro spočetek a jsou také naši přátelé. Máme prostě emocionální vztahy ke koni. Koně představují pro tibetský lid dopravní prostředek a jsou také naši přátelé. Máme úzké emocionální vztahy ke koni. Přestože většina rodin má nyní motorky nebo auta, kon je staré nenahraditelný. S cílem zlepšit turistické služby v této oblasti zavedlo město inteligentní systém 60 pokojů se snídaní. V rámci tohoto systému získají turisté heslo pokojí rezervovanému online, pomocí kterého si mohou otevřít dveře kdykoliv dorazí. V dalším kroku plánují úřady rozvíjet klientům na míru, které pomohou turistům předem na internetu ubytování, zábavu i dopravu. Jistá z centra Ningxi do Lunan přes nesmírnou horu v současnosti asi hodiny. Když však bude horu ztratit se cesta na pouhých 30 minut. Lunan bude také na železniční tráť Sichuan-Tibet, která je právě v procesu výstavby. Ningxi je přístupné všemi lety z velkých měst, jako je Chongqing a Chengdu v provincii Sichuan, Guangdong v provincii Guangdong, Xi'an v provincii Shanxi a Lanzhou v provincii Gansu. Letiště v okrese Manling leží asi 50 km od centra města Ningxi. Navštívníci mohou také přijet za Ningxi autobusem z Lhasi, cesta trvá 5 až 6 hodin. Hlavní vyhlídková města v Ningxi jsou jezero Basun Su, město Lunan, Velký kanion, Jaru Campu a údolí Neju. Milí posluchači, tady je Čínský rozhlas pro zahraničí. My vítáme vás při poslechu našeho vysílání. 30. července byl zahájen 4. mezinárodní kulturní veletrh na Hedvábné stezce a 9. mezinárodní turistický festival na Hedvábné stezce cestování po Tuhogu. Tuto akci společně uspořádali Čínské ministerstvo kultury a turismu, Čínský státní úřad pro televizi a rozhlas, Čínská obchodní komora a lidová vláda provincie Gansu. Tématem letošní akce je prosperita Hedvábné stezky díky kultuře a turismu. Krása porazí chudobu. Slavnost se zúčastnilo přes 800 lidí z 15 čínských provincií a měst z 36 zemí a oblastí. Čínský ministr kultury a turismu na slavnostním zahájení však už dlouho dobu bojujeme za svůj cíl přání lidí a zemí na lepší život, založené na společném jednání, budování a sdílení. Neustále upevňujeme mezinárodní styky a koordinaci v oblasti kultury a turismu. Usilujeme o dohody o rozvoj a aktivně budujeme multilaterální mechanismus mezi lidské kulturní výměny s různými kanály do Hedvábné stezky. Doposud už byly založeny Mezinárodní unie divadel,
uměleckých festivalů, muzeí, knihoven a galerií na hedvábné stezce. S úsilím různých stran se mezinárodní styky a spolupráce v oblasti kultury a turismu podél pásma stezky posilňují realizaci. Šukam prohlásil, že v uplynulých letech využívá provincie Gansu svou geografickou výhodu při historické příležitosti budování pásma a stezky a na trojitých platformách, včetně Mezinárodního kulturního veletrhu na hedvábné stezce a Mezinárodního turistického festivalu na hedvábné stezce. Reform a odevírání se světu při vzájemné podpoře mezi ekonomikou a společností a usiluje o společný rozvoj kultury s turismem. Letošní čtvrtý mezinárodní kulturní veletrh na hedvábné stezce a 9. mezinárodní turistický festival na hedvábné stezce cestování po Dunhuanggu přilákali odborníky z různých zemí z oblasti kultury a cestovního ruchu. Šukám to fakt, že všichni účastníci hluboce prodiskutují spolupráci v oblasti kultury a turismu v rámci pásma a stezky a vynaloží úsilí na zdravý rozvoj světové kulturní a turistické spolupráce. Generální tajemník státného výboru Kajsčínu v provincii Gansu předseda shromáždění lidových zástupců provincie Gansu Lindu ve svém projevu poukázal na to, že tyto akce už probíhají po několikáté a starí se značkou provincie Gansu a čínské kultury ve světě. A také jsou to důležité platformy pro budování turismu na hedvábné stezce, což má velký význam pro popularizaci a dáru hedvábné stezky, kultury hedvábné stezky a realizaci společných východ na hedvábné stezky. Letos je pro Čínu klíčový rok v oblasti likvidace chudoby. Autonomní okres tibetské národnosti Gannan v provincii Gansu má nedostatek základních životních podmínek a je těžištěm pro práci na likvidaci chudoby. Provincie Gansu aktivně sleduje velkou tendenci společného rozvoje kultury s turismem. Proto je tématem požádaných akcí prosperita hedvábné stezky díky kultuře a turismu. Krása porazí chudobu. Slavnostní zahájení těchto akcí proběhlo v autonomní okrese Gannan, což pomůže rozvoji turismu, aby se kulturní turismus stal hlavní silou na likvidaci chudoby a hlavním motorem pro oživení vesnic. Člen propagačního oddělení nepalského komunistické strany Toraram Jochimire řekl, že Nepal má také bohaté turistické zdroje, ale čelí problému vážné chudoby. Proto souhlasí s akcí s tématem krása porazí chudobu. Vidíme, že nedochází ke sporu mezi rozvojem kultury, umění a turismu a efektivním využíváním přírodních zdrojů. Česká vláda stanoví inteligentní rozvojovou strategii, díky které se mohou všechna města rozvinout na vysokou úroveň. Milí posluchači, tady je čínský rozhlas pro zahraničí vás při poslechu našeho vysílání. Přes několika dní byla v myanmarském městě Yongkongu zahájena série akcí v rámci týden čínské kultury a cestovního ruchu 2019, který pořádá čínské ministerstvo kultury a cestovního ruchu. Akce přilákala pozornost rád obou zemí a kulturních a turistických kruhů obou zemí. Tady si prosím poslechněte podrobné informace. Slavnostní zahájení týdne čínské kultury a cestovního ruchu proběhlo čínské kultury v myanmarském Yangongu. Současná zastupitelná velvyslance v Myanmaru Li Xiaoyan na slavnostní zahájení vedla. Čína a Myanmar se v současnosti aktivně věnují společnému budování pásma a stezky a čínské myanmarského ekonomického koridoru. Kultura a turismu jsou důležité oblasti spolupráce mezi oběma zeměmi v rámci pásma stezky. Čínská strana je ochotná na základě série akcí týdne kultury a cestovního ruchu dále rozšiřovat styky a spolupráci mezi lidmi v oblasti kultury a turismu, upevňovat vzájemné porozumění a podporovat další rozvoj tradiční přátelství ve vztahu mezi Čínou a Myanmarem.
reakcí v rámci pitné čínské kultury a cestovního ruchu.